Se začátkem nového roku se chystají plošné změny ve způsobu vyplácení dávek sociální péče. Ty až doposud spadaly do kompetencí sociálních odborů. To znamená, že vyplata dávek sociální péče, dávky pomoci v hmotné nouzi, dávky pro osoby se zdravotním postižením a příspěvek na péči budou přeměstněné od 1. ledna 2012 na úrad práce. Celou agendu je nutno fyzicky přestěhovat. Klienti sociálního odboru v Rožnově pod Radhoštěm musí proto na konci roku počítat s omezením jeho provozu. Oddělení dávek sociální péče bude uzavřeno, a to od 20. prosince do nového roku. Výplaty dávek sociální péče budou samozřejmě vypláceny v termínu tak, jak mají být, a i žádosti budou dále přijímány i v období mezi 20. prosincem a novým rokem. Ve výjimečných případech bude sociální odbor i o Vánocích vyřizovat jen dávky hmotné nouze. Od 1. ledna pak přejde pod úřad práce veškerá agenda spojená s nezaměstnaností a státní sociální podporou.